Petr Nouza po vítězství tady ve čtvrtfinále na turnaji v Liberci, když porazil ve dvou setech českého krajina Filipa Dudu v poměru 6-4, 6-4, tak Petře, gratuluju postupu do semifinále a jak byste to zhodnotil? Díky, těžký zápas opět, dobře jsem podával, to bylo asi nejdůležitější, držel jsem se servisy a zodpovědně a v každém setu jsem ho jednou breaknul a spokojenost. Říkal jste, že jste soupeře v každém setu jednou breakul, tak co tam rozhodlo v těch momentech jednotlivých? No tak vždycky se to nějak sešlo, jako já jsem celý zápas returnoval docela slušně, celá hodně gamu jsem ho dostal pod tlak na returnu a prostě musel někdy povolit, no, takže dal třeba nějakou dvojchybu tam, úplně se to nevybavu. V prvním setu jsem vlastně na breakball zabil return, to bylo dobrý, v druhém setu dal dvojchybu na breakball, no. Takže prostě v prvním setu jsem neměl tolik šancí, tam prostě to přišlo tak z ničeho nic, myslím celkem, a druhým už asi třetí game v řadě jsem se dostal na breakball, to byl, takže už to nevydržel, no. Jak jste spokojen se svojí hrou? Já jsem, no, tak se servisem hlavně. Určitě tam jsou mezery pořád, ale cítím, že se to zlepšuje každým kolem, takže uvidíme, jak to půjde dál. Postoupil jste do semifinále, tam vás čeká vítěz dvojice Mertl-Verbenský, tak jak tam vidíte šance? Půjdu do toho naplno a uvidí se. Tak díky moc za příhodně štěstí.